Ahoj, já vás vítám u mého dílu z UHC tady na kanál Healu. A rozhodli jsme se tady s klukama s Mobem. Čus. A Vexem, čili Reingardem. Čau. Reingardem, vole. Že natočíme, že tady zprovozníme nějak kanál Healu. Takže budeme nějak natáčet často videa na tento kanál. Jestli můžete kouknout vlastně na ostatní videa, co tam jsou. No, za chvilku nám začne UHC tady na SGčkách, no Survival Games, čili serveru Gamera. A hrajeme teda 3v3. A za 60 sekund nám to začíná. Takže se neumřu v hlavě. Tady kluci hodně znají. Až moc. Aha. Jo. Já zatím budu jíst. Jo, vím, máte to VIP, jo. No. Hej, příští týden bude zas otevřený nábor, tak já se pokusím zas na Helpera dát. Jáky. Jen tak for fun. No. Kluci mi natáčíme. Teď jo. To tam klidně dej. Ne, okej. Už nejsem v Google, už můžu chodit, jo. No. Jdem dolů. Až tam bude stovka, už se můžeš prokopat sklem. Teď. Tak. Natížíme se tady nějaký dřevo. Ale jabko. Máš jabko už? Už dvoje. Já to taky. Tak kopej. Kopu ne. Tak asi málo. Už mám 3. Třetí. No. Už mám taky 3. Buďte sticha, protože já nemám ani jedno. 4. 5. Ty. Z jednoho mi padly 2. Šest. Ale no tak. No hele, ty je budeš potřebovat. 7. Ty ne. My jako nedáte, jo, potom. Ne. Ne, tak dobře. Mám 2 jabka, jo. A jich mám 5 a to stačí. Letím. Teď jídlo. Tady vidím prasata nějaký. Tady vidím, velký špatný. Možná ty. Najdi kejvku nějakou. Já budu mít jídlo. To. Ještě ovce tady jsou hezky. A Maxi, jak chceš získat odběratele na kanál Healu? To já nevím. Budu natáčet. Jo, já ti budu dělat reklamu na svém kanále, takže nějaký jako třeba 3 odběratele by tam mohli přibýt. Chápeš? Já jsem prostě famous, no. Taková nezmiňovaná reklama, která bude jenom v popisku. Jo, no, taká. My máme tady takovou malou věc, no. Je to jeden náš společný nový kanál, máte ho v popisu, ale jedeme dál. To chápeš. Je jasný. Říká to i Komenský, že škola má být hrou. Mám 2 monitory, takže doufám, že to bude natáčet tu takže nemachruj. Jo no. Doufám, že to bude natáčet tu hru a ne ten druhý monitor, který mi nic. A mohl bys si tu vtipnou příhodu, jak ti to nefungovalo? Co mi nefungovalo, kdy? Ten monitor. Jo, to necháme na příště. Já jsem tady našel jeskyni a byly tam asi 3 loži z KM. Já tady taky mám. Já jdu za tebou. Tady mám taky goldy. Já jsem tady furt sháněl jídlo, ne? A kolik máš? 27 těch prasečích. Co? Natáčí to nebo ne? No jo. 6 FPS.
No teď stejně to je úplně jedno, protože stejně to video předpokládám ty Android do 30, takže... No. A počkej, ty už to točíš na tom novém monitoru? No, Takže to nebude kostka? nebude. Kam jdem? Doufám. Já nevím, kašlem na Maxe. Ne Maxi, když tak přijď díky kompasu. Jo. Já hlavně jsem ani nevím, kde už jste. A prostě Ale- jdu do matičky zemi. Ale... Hráč. Sakra. Aha. Mhm. Tak. Iron je hezky. Jak jste na tom vy? Už máte nějaký diamanty? Jasně. Jo. Už máme oba foldia, To je dobrý. Tak mi potom Musíme nějaký okamžitě dejte. do jeskyně, Vexy. To tak si jenom tak válel na zemi o ty dia věci. No, Vexy zase mutlej, že jo. No jasný. Zašel něco dělat. Pokračuje to tam, pochybuju. A nebo jak zpomalit Vexe, pust mu tam vodu. Já jsem si tady mluvil pro Sám sebe. pro sebe. Jsem ti No. říkal, že jsi mutlej. Já vím. No ty jste, aha, lol, jak si to vyměnili, ne? A stejně pak jde. Jsi dement. Jdeme dál. Jedeme dál. Hm. Je to docela velká mapa, teď to je 600 na 600. No, Vždycky to jo. bývá 500 ne, že jo? No tak ale to je 1v1, že? Asi jo. Víš, kdy poznáš, že jsi doopravdy někde? No. Když začne PvPčko a ty nejsi ani v jeskyni. To je asi váš případ, ne? Hele, PvPčka až za 6 minut. A tady je nějaká jeskyně. Redstone, ten se hodí, Iron taky. Dík. Dík. Si můžu udělat už krump? Já už mám i Iron chestplate a Iron kalhoty. No, vem si to, já to nebudu tahat ty věci na ty, melíky. Ale Spike. Spike umřel. To je dobře. To nás No. zajímá. Hej, ale my budeme hejtovaný. Jo, Proč? Protože ty si včera zabil Jirku. a jo. Jsme ale nemuseli říkat vůbec. Musel. To video pojmenuješ Mob zabil Jirku. Wow. Krále. Předešlý den. Hele, a víš co, jak se si tě ptal, jak získáš odběratele? Tak No. přesně takhle. No, Když dáš to názvu Mob zabili Jirku nějaký Krále. ten clickbait. To není clickbait, to je pravda. A tam Která musíš nebyla dát na pak kameře. nějaký... Pak musíš dát Nějaký nějaký důkazy. strašně malý písmo, víš co, strašně malý písmo a napsat Kapa. tam, ale včera. Jo, jo. Krávy, no to je nám úplně hovno. No,
Ale Ne, čelej, už to daj. Tam bylo zase něco. To vystane se ještě v jeskyni, jako. Ne. Ne, my jsme žádnou nenašli. Hej jo, tohle vypadá dobře. Tohle vypadá hodně dobře. Co? Čau. Vidím Že, dia. bych že bych přežil díl. Dia, kámo, tady jsou všude dia. Ne! Všiml jsem si 3. Já Třech mám jenom loží. 7. Nevím, který jsi všiml ty, jo, tam těch. Tady nahoře. Ale jo, já jsem byl jednu nějaký jeskyni a tam byly normálně 3 ložiska vedle sebe. Tamhle jsou další dia, hej ty. 3 ložiska, 5 bloků vedle sebe, každá. To našli rokle. Já našel další diamanty. A mám už 13, jo. Takže 6 jsem tady našel. Já mám taky 13. Já Že ty je mám máš za celou dobu a já je mám během 1 minuty. Goldy. A lapis. Všechno to ber. Ty hej, já myslím, že jsme našli docela dobrou teďka. No, to doženeme. No jasně. Počkej, já tady dám další rohy. Tamhle jsou další dia. Ale když se mi daří, tak mám full dia i před začátkem PvPčka. No, Takže se ti dneska nedaří. To je dobře. To není dobře, my jsme tým. Maxik to bere hol trošku jinak, no. po každý. No, tak to teda nevím, jestli je to zase tak dobrý. Já už vidím jenom jak Max se zabijou a bude nás spektit, bude vlastně natáčet jenom nás. Byl jsi tam na té druhé straně? Tamhle? Ne úplně. Jasně, já si tady vykopu, on si tam položí blok, hele tady jsi nechal gold. Já Co když vím. to bude opačné? Co když vy Ale umřete a moped- mě budete já. spektovat? Maxi, No. Sám víš, že jak blbě to zní. Maxi, ty neslyšíš jak blbě to... Moje dia, moje dia, moje dia! Ne. No vidíš, kdybychom se tam nešli, tak se přišli o diamanty a o goldy a o všechno. Já no. A po slovo. No. Tak ale jestli chcete natáčet často, tak já bych si měl koupit asi jiný mikro. Ale už dlouho se ti s tím nic nestalo, jako to musím říct. A už dlouho jsi to plánoval, že se ho koupíš. A já bych A se taky ještě ho měl nemáš. Já vím, ale teď mám prostředky. Teďkon taky nemám prostředky, vole. Tak za 3000 sežen nějaký dobrý mikrák. No, Za 3000? Kolik tě stál? 500. Jo, asi. Děláš Ano. si ze mě prdel. Kolik stál ten Za tvůj? 3 litry seženeš nejluxusnější mikrofon. Ty vole. Z téhle doby. Z 20. století. Já mám vyhlídnutý jeden, který stál asi 1500, vole. Jako s fakt dobrým zvukem. A ty mi tady vytahuješ 3 litry, vole? Ale já nevím, jestli si mám brát jako ten studiový mikrofon, nebo jak se jim říká. A Asi, nebo, to by bylo asi k hovnu. no právě. To se radši kup nějaký headset s kvalitním mikrofonem. Třeba HyperX Cloud 2. To stojí kolik? Asi tak. A 2. No. Každý ještě zbyde litr na nějaký sladkosti. Nebo na hru nějakou. Sladkosti jsou lepší. Hra je lepší. Ale Kdyby jsem měl lepší komp a měl přístup k paysafekám, tak tady s váma ani nejsem. Asi tak. No možná s mobem hraju GTAčko. San Andreasko? No jasně, San Andreas? Andreasko. No, 100%. Jo. Jo, Get jsem Andreas, pětku, jo. ano. Ty máš pětku, San jo. Andreas. Já? Už dávno. Ne, tenhle. Mob už dávno. Ne, to druhý stvoření. Já myslím, že myslí tebe. No, Aha. jak se.
Já ne. Ne. Aha. Co A hrajete? když říkám, že... Což je... Co? Co? Jaký teda hrajete GTAčko? Ale my ne... Žádný. Co? Ach jo. On říkal, že kdyby měl lepší kompa přístup k PlayStation, tak tady s náma ani není, ale možná by hrál se mnou GTAčko. Jo, aha, já myslím, že ho hraje. Ježiš. A co dia? Říct, že hrajem Vice Cityka. No ty vole. GTA 3. Nebo Liberty City. Pane bože. Ježíš. Co děláš prdel? Zaznamenáno na kameru. I tak na to se pak kouknu, on se bez tak zase sám podkopá. Ach, jo. Tak dámy dopadá skoro každá hra. Pak to Že se my mi to máme ve seká. dvou vyhrávat. Tady se mu to seká. Hmm. Kolik máš diamobe? 22. Tak já tě nějaký dám zas. Já mám 37 To jdeme mobil. spechcovat. Jo, to bude mnohem zábavnější. Ach jo. Ty vole. Tak Maxi, tobě už to vadit nemůže, ne? Ty to děláš každou hru. Už jsi zvyklý. A Vexy, No, když půjdeš dozadu, tak to máš dia. já mám 45 dia, takže. Tak Hmm. mobe. No, Když půjdeš dozadu, tak to máš dia. aha. Tam kde je Vex. On je v té roklině, co já teď? Ne. Si kouknu. Nejsem. Tady je to. Nebo co to má být za skin? What No, the fuck? připadá jako sušenka, jako... s hovnem. Jaký jsi výšce? 27. Jo, ty jsi nade mnou, aha. Není, No jo, musí ten být. je v jeskyni tamhle. Ten je v té průrvě. No ale tak ty vole, já když ho označím, jdu takhle, tak mi to ukáže. Počkej, kde? Nehýbej Já si se, vezmu taky. nehýbej se, Vexy. Já jdu za tebou, jo, podle kompasu. Počkej. Jsem taky na výšce 27, by the way. No. Vexy, Jako teď se kopej dolů. Teď se kopej Jo. dolů. A rovně. Rovně teďko. Tak. Běž takhle rovně. Já už ho slyším nějak tady. A tam máš ten cobblestone, tak běž po Borteš. něm nahoru. Nevykopej ten cobblestone a běž jakoby nahoru. Jsem si tady udělal takovou cestičku. What the fuck? Díky tady, za tebou. Pojď na zpátek. Musíš s ním kliknout. S tím kombosem. Kurva. Když jsem s ním klikal jak kokot. Máte blízko hranice trošku. No, Ježiši, čau. na druhou stranu. No, no. Ach jo, já Počkej, jsem tam si byly myslel, že emeraldy. vydržím díl. Strana emeraldy, jdeme. Mám 46 levelů. A už Jdeme. vidím, až jak bude Chtěl jsi natáčet po té mob, vodě, tak, nebo tak po té zase mojí? vy, tak Rovně. Pryč díl od než vodu. oni. do té mojí, tý rokliny? Asi jo, máš tady krafťák a 2 dřeva položený. Nevím. Tam já jsem si ti poradil ty diamanty. Jo, furt rovně běž. Vidím diamanty, ale jsou buglí. Kopem rovně, ne? Asi. Kolik máš knížek?
Já měl 15. hodně. Já měl Já mám 38. dohromady 3, no. Ne. No, Maxi, kde je před náma ta kejvka? Betovaná. Co? No Kde je tak před náma kopejte, kejvka na kopejte. Hodně daleko, hodně. My máme blbý to Zetko, jinak máme dobrý souřadky. Takových 700 bloků a máte tady hráče. Wow. 700 bloků, to bejt ani nemůže. Možná když najdu tu moji jeskyni. No, tady diamant. O tom pochybuju, protože my jsme byli úplně v piči od tebe. O, tady ale diamantů, wow. Oh můj god, tady diamantů. Už nepotřebujeme. Od vás to je strašně daleko. Jak se na to koukám, tak tady je jenom jeden tým po 3. A to jsme na 3v3. Jo, 19 plus 15 je kolik, mobe? Prosím tě. 34. Dobrý, tak potřebujeme 45. Tak chcete tak je to emeraldy nebo... Lapis Jo, potřebujeme. eme a lapis. OK. Tak mobe, ty se stav, kopej nad sebe a stav se nahoru. Nic tam není. Nic Je tam tak- není. Má být Je tam Grave. taková... Ne, To prostě ne. je tam Kop se a stav se nad sebe, nic tam není. jako láva. Tak. Tady máš za tebou jsou... Tady když poješ taky ještě rovně, tak tady jsou taky emeraldy. Tady. No, když tohle projdeš, tak tam jsou taky emeraldy vlastně. Hele, Lapis. lapis, no. A dia. Lol. Jo, no. Tak jako vezmu je, viď? Hm. Jo, kde máš ty jeme? Tady když se vrátí, když tady poješ tady. Tady je mám. Sekunu na vexe. Jo, ten je v lávě. Nebo Co? nad lávou. Tam nic není, tam jsou jenom goldy. Kopej se dál. Vexy se skopal. A No, když tak tím tunelem pod rovně. nespadni do lávy. No já nejsem tej neboj. Ne, Mouvovi to říkám. Taky. On zakřičel a zrovna někdo chcípnul, tak jsem celé. By chvilku trvalo, než bych umřel, protože mám 5 hodin. Chceš do toho? Chceš? Nahoru Potřebujeme se dostat. trošku lapisu. Mám 22 knížek a 46 lapisu. To už by mělo. Hej, tady je enchant. Kde? Kde je? Dole, tady. Kopěte se ještě? No já se kopu. No. Mám Kinder mléčný řez. Kopu se dobře nebo mob? Co? Ne. Já, Kopni se jestli dobře. se mám... Tak mám jít za mobem nebo? Já jdu za tebou, vole. A. Ten enchant je na 30. Jsou tam... Je tam pár knihoven. Dobrý, dokraftíme. Jo, ale myslím si, že to je na 30, myslím. Jo. Teď doprava. A dolů. Je to přímo pod váma. Potřebujeme víc světla. Jak moc pod náma? No, teď. A jo. Oh shit. Jo, je to na 30, myslím. To Na tady je fakt, 26. no protože to je debilně poskládaný. Já to dokraftím, A počkej. tady potom máte... Já stejně mám málo levelu. Jo, počkej, mám ještě.
Kdybyste chtěli nahoru, Já potřebuji lapis. Najdi mi nejbližší Tamhle lapis. máš Teda, redstone. hovno, Eme. Tady máš redstone, tak ho to zkus vykopat. No to, jo, to dává to. emeraldy, jo. No, i redstone hledej, ten taky dává Takže dost. běž rovně, Takhle? no, Počkej, kolik dává to? to nedává. Tak taky si to vykopu. No. Tak, rovně. A doleva trošku se kop. Hele. To je ono? Jo. Jo, dík. Ještě Takže nahoře, mám na dvě... nahoře ještě. Aha, nice. A dál v jeskyni redstone, diamanty, to nás nezajímá. Tady potom ještě emeraldy taky, Kde? když Počkej. půjdeš rovně, Diamanty taky dávají nějaký XP, Eh, ne? Chci aspoň 36. tam si zrovna. No tady, tak tady. No, wow. Když půjdeš rovně, tak na tebou, tam. A když půjdeš zase Jo. rovně, No. tak doprava. Druhou Lol. stranu. Ah! A jo. Hej, on je normálně ten, spavne na pavouky, jo. Normální. No. Ale mně už to stačí, dobrý. No mohl jsem se dát zpět na těch pavoucích, veď? No to je jedno. No ale, jo, dobře. Ale já jenom Máš, jsem je to viděl na jakoby- 30, tak si? Jo, já jsem to tady dostavil. Tady máte vyhazený meč, jestli, jo. To se asi Já mám hodil. na 30, to je dobrý. Kde jsou ty pavouci? Já mám 29 levelů. Ne. Pojď sem, no. Takhle, a tam Já doleva. A jo, to vidím. Ne, na Tady? druhou stranu zrovna. Tím druhým vchodem, tak. A teď doleva, jak tam jsou ty cobblestone. Tady, jo. Vybral jsi ty čestky tady? Oh shit. To máš. Sharpness Trick Knockback 2. No, Lol, Sharpness 4 a když si seženu ještě Sharpness 3, tak mám Sharpness 5. ty jsi hajzl. Já jsem měl být s váma, Oh shit. Ty byl s náma. ale Já se chci taky ještě na expit. A my už nemáme moc času, ale. 9 minut, tak poprvé snad budu v tak tom když skle. chcete ještě redstone, Já se tady experimentuji na těch Potřebuji pavoukách. aspoň jednu 30 ještě. redstone ještě Ale chceš, tak tady jak je ta díra, v té zdi, Kousek. ty když půjdeš, tak tam je redstone. Jo, nice. Je to XP strašně pomalu. Uhlí taky dává, ne? Jo, dává celkem dost. A gold? Jo, taky dává. Myslím, že i Iron dává. Fakt. Jo, tak ono, že to No, padá úplně- vypečit. úplně Hej, nepatrně, ale. já zničím ten spider spawner, jo? Ale tady jsou eme. No Maxi, teda ty jsi navigátor. No tam jsem se nekoukal jako. Mám 30. Hm. Ten má blbý anti-cheat na ten hack, který tě neubírá, když spadáš. Ty to máš zaplý? Ne, ale já skočím, teď spadnu, a co myslíš? Lapis, diamanty, Ubere mi to a to bylo z 2 bloků, tak. Ale na, tady máš, dej si třeba na meč, ať tam máš knockback. Jo, a ty jsi chtěl tu sharpness 3, viď? No, No. ok, dík, tak si to nemusím enchantovat. Oh shit. Tak a teďka musíme Máš- pohnout. Sebral jsi mi předtím lapis. A border sneer. Jo, vím. No, to je z obou stran. Musíme to rychle doenchantovat tady do piče. Počkej, hoď mi lapis a vykrafti kovadlinu. To už nestíháme tady na tom místě. Ale jo, Stíháte. stíháme ty kovadliny. Jo, to je ještě dál jako. Takový To je sračka, mě padají samý sračky. No. Jdem kovadlinu teda, jo. Aha. No, ale já na ní nemám. Chybí mi 2 irony. Já mám 4, počkej. Dělej, dropuj. Takže tento Je. díl, nebo tohle video bylo docela Já mám na nic blbý teda jenom pro mě.
kluky, to asi bude dobrý, no. Tak, ty máš kovadlinu. Už. Máš vodu? Běžte. Když já to nevidím, že bychom měli blízko ten. Ale mám to červený! Ty, to je A hnedka jo, tam. vedle vás. Kde jsi, kam jsi šel? Tady jsem šel tím tunelem tvojím. A nahoru. Kašlu tě nahoru, ještě musíme uvařit strenčky. OK, no. Kam jdeš? No kopu se ne, na My souřadní... jsme to ještě mohli proběhnout. Fakt, Těm ještě kývka je. tak jdem no. To je lepší jak nějaký akčňák. Kurva, Mordor s obou stran! Tady se kap! A plaveš do... Tady. To byl už díl. Tradele. Kopeš na blbou stranu. Ale hovno. Jo, ty jdeš Ty na... bordele. Kopej Co? rovně! Když Mordor se jde. kopeš ještě k tomu takhle. bordru. Kurva! Jak se kope Vex, tak se kope dobře. Nebudu řešit. Dělej! A teď Border šel i tam odsaď. A jo, když jsme tam byli, když šel tam Tak si ale stra- máme minus Ten 29. je daleko. To musí být No ale dál. šel tam odsaď. No, šel no. To No, jde asi tak z každé strany, ne přece. No ale Ty jako kopej, já musím udělat super. strenčky. Já Ale musím ho- udělat... Nemám vodu, super. Stihnu No. to pravdu? Ne. Nestihnu. A, kopej. Vy tady nemáte žádnou vodu, vidíte to? Je před Ne, náma, nebo někde? Tam? Ne, není. Na stranách? Ne. Maxi sám to celý dojebal. Jo. Tak nahoru, No no. teď co asi dělám? Myslím, že do 2 minut bychom to měli stihnout uvařit. Kurva! To prdele. Kolik máš jablek? Já vám 5, nechci nic říkat, drž hubu, no. ale je tady hodně týpků a je tady jediný jezero, kde je voda. Nahoře. Oh. Ty tam to chcípá, čum do tabu. Ty vole. Filipos a Vilda, ty mají bez tak cheaty. A nebo strenčky a potkali hodně lidí. Já mám dobrý brnko, takže já to budu tankovat a ty je budeš hitovat. No. A ještě mám žart 5, no. Hej, já prostě nemám Jestli chcete odstraněný lávu, ty- tak tady můžete. No, lávu. Jdeš se vařit pouštně z lávy? Cashby, to by bylo hodně drsný. No. Ohnivý pouštny. To je ještě stole, já myslím, že už jsme nahoře. Ne. No tak jsme na výšce 45. Všude ještě tak kolem 20. vás jsou ty, Tak si doufám, že drží shift. Jo? prostě. No a Já jako, vidím červeno. druhou asi to stranu, budete muset vyhrát bez stranžek. Nemusím. No, tak se rovnou kupete k ním, no tak, bravo. Teď se kopeš k bordru. Ne, teď se ještě, Kopej tam. Kopej nalevo. zprava vám jde No border. dělej. Kolik je tam lidí? Rangere, dělej, za tebou, Hodně rychle, hodně rychle. Dělej. Já nemůžu, tady hlína. A jsme svíti. Nejsme. Jsme nahoře. Dobře. No, Ještě tady jeden. Poví. tak si dělej něco. Ne, na stromě. Piju. Kolik ti ubral? Pičo, dost. Tak jo, Sharpness 5 a Mě za meč. Sharpness 3, myslím. To by mi neubral. Aha, fakt že jo. Kdy? TF? Mobe, na pravé straně jsou. V rohu. Ty někam tohle bylo, jak Říkal tady jsem to týmujem. Kurva! Dobrý. Tak, No, Ryb. Postaral ty zmrde. ryb. Počkej, já mám luk. no tak, Teď. má prosím tě měl 5 HPček, vo. On Má má anti-knockback, no. Ten... To Tak je? to toč, Maxi, toč to. Tak to poskytneme jako důkaz. Já to točím. Se dívám Rozbít- přímo na něj. Rozbij tu hetku. Ona tam je hetka ještě jedna. Já jsem mrtvej. Jak to?
Já nevím, Zabili ho. Kdo tě zabil? No No, tady tam teď v tom druhém rohu. týpci. A zabil jsi No. Ne. Pozor, tě, nebo co? Hm. No prdel, on má taky luk. Tady, To vyhraju. No proti hackerovi asi ne, no. a proti ještě dalším dvou týpkům. Kde jsou ty týpci dva? za tebou. No, za tebou, v rohu. No, V pravém rohu. nalevo. Tam? Jo, Jo. v pravém rohu. Maxi. Nevidí o tobě. No tak dobře, tak už ví. Jemu to fakt jde. Jemu má Hezky. fakt hacky nějaký. Do vody. Ty máš hacky. Já mám hodně málo Ten týpek hápek, se to tady mám. staví. Teď tam je hromada jablek, ne, mají. No, teď jo. Hej, ale oni mají to. Jo, týpek tady měl 10 těch normálních Appleů a pak tady mají týpci 12 těch. Kom šel? Hej, to je debil, vole! Kolik mu zůstalo? Kokot! I mě se Kolik mu to zůstalo? laguje. To jsou ty ohňostroje. Kolik mu 9,5, vole. Ty pičo, to není možný. No dobrý. Kurva, já jsem šup. A máš to natočený? Poskytnu mu Mám. jako důkaz. OK, takže teďka já, jo. OK, tak děkuji, jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, po případě komentář. Já se nás budu těšit u dalšího videa na tomhle kanále a z tohohle serveru a z téhle miniry a s těmhle týpkoma. takže čau.